Srba Servis vám dnes představuje výhodnou nabídku v podobě vozu Fiat 500 za 249 900 korun včetně DPH s bohatou výbavou v příplatkové barvě. Kupujete-li si svůj úplně první vůz v životě nebo jen přemýšlíte o novém autě, je Fiat 500 ideálním kandidátem. Přední část vozu vychází z charakteristického designu legendárního Fiatu 500 z roku 1957, který po desetiletí brázdil silnice Evropy. Kulatá přední světla, ladné tvary, logo Fiat. Na boční straně vaší pozornosti neunikne jemně ubíhající linie, která dodává Fiatu 500 dojem robustnosti. Fiat 500 je malý třídveřový automobil, 355 cm dlouhý, 163 cm široký a 149 cm vysoký s rozvorem 230 cm. Zadní části dominuje mohutné chromované držadlo výka kufru, připomínající legendární Fiat 500, pod nímž je umístěna registrační značka. Roztomilý, hravý a kompaktní vůz s ladnými tvary. Interiér vozu Fiat 500 je prostředím, ve kterém se budete cítit nejen příjemně, ale i bezpečně. První, čeho si jistě všimnete, jsou roztomile tvarovaná sedadla, především opěrky hlavy. V interiéru byla věnována pozornost každému detailu. Za již zmíněnou cenu od nás dostanete autorádio s CD MP3 přehrávačem, dálkové ovládání centrálního zamykání, manuální klimatizaci s protipilovým filtrem a elektronický posilovač řízení Dual Drive. Ovládání rádia na volantu, elektricky ovládaná zpětná zrcátka s vyhříváním v barvě karoserie. Pevnou prosklenou střechu s protisluneční roletkou. Technologicky vyspělé handsfree Blue and Me. Boční airbagy a v neposlední řadě také elektricky ovládaná přední okna. Vše dohromady pak vytváří elegantní a funkční interiér, ve kterém je dostatek prostoru pro příjemný zážitek z jízdy všech čtyř cestujících. Vozidlo je vybaveno atermickými skly, 15-palcovými koly z lehkých slitin, předními mlhovými světly a paketem chrom. Komfort, v něm je síla Fiatu 500. Při strojnásobeném pohodlí na palubě vozidla bude každá cesta potěšením. Skvělé aerodynamické vlastnosti, pohodlný prostor pro pasažéry, akustický a klimatický komfort. Charakteristické oblé tvary auta a perfektně vyvedené detaily střechy dělají z Fiatu 500 ideálního společníka na vaše cesty. V rámci Srba Servis Bonus od nás navíc dostanete vůz s plnou nádrží, dálniční známkou a gumové koberečky včetně povinné výbavy. Nově pak prodlouženou záruku na 5 let. Vítejte ve světě Srba Servis.